Dneska mám pro vás takovou hezkou povídku o malé holčičce a jejím malém pejskovi. Tak já začnu. Plná ordinace. Hřejivá vlna spokojenosti a zadosti učinění, vyvírající z pohledu na husté řádky hlav v čekání, rychle ustoupila, protože jsem pochopil, o co vlastně jde. Byla to zase jenom rodina Dimoků. Sedmá městská část ve spolupráci s pečovatelským centrem Praha 7 připravila novou službu pro klienty sociálně odlehčovacího centra. Pravidelně za nimi docházejí dobrovolníci, kteří jim přečítají z jejich oblíbených knih. Jak tato služba vznikla, popisuje iniciátorka radní městské části Praha 7 pro oblast sociální Silvie Kratochvílová. Tak naším cílem bylo podpořit fenomén dobrovolnictví v Praze 7, takže jsme využili nadšení nejrůznějších lidí, kteří se chtěli zapojit do aktivit pečovatelského centra a pečovatelské centrum pro ně připravilo program čtení pro seniory. Jedná se zejména o seniory, kteří jsou upoutáni dlouhodobě na lůžko, nemohou tedy chodit, sami si již noviny nepřečtou nebo knížku a dobrovolníci přicházejí jednou týdně a čtou seniorům. My máme v současné chvíli zhruba 17 dobrovolníků nejrůznějšího věku od seniorů až po úplnou mládež, kteří pravidelně docházejí. No a ještě možná k tomu chci říct, že ten projekt se i rozjel na druhou stranu, to znamená, že někteří seniori chodí do školek a čtou dětem ve školkách třeba ve chvíli, kdy mají pauzu po obědě. Jako dobrovolník se do akce zapojil i spolupracovník naší internetové televize tvpraha7.cz a internetové televize tvsenior.cz pan Karel Mrzílek, který vybral čtení na pokračování povídky doktora Heliota. Vybírám ta témata z těch povídek toho doktora Heliota a dbám na to, aby to byly povídky, které jsou šťastné, které jsou povznášející, které jsou radostné, které přinášejí uspokojení a takových povídek je tam velice mnoho a jsou skvělým způsobem napsané. Ať už se týkají zvířectva a nebo lidí, protože povídky o lidech jsou tam také a některé jsou velice povedené a také dojemné. Ale to zase až někdy jindy. Tak jak se vám líbí čtení pana Mrzílka? No výborně. Výborně, úplně jsem z toho celá vedle. Co se vám na tom nejvíc líbí? No to, jak krásně vyobrazuje ty děti a ta zvířata a tak takovým klidným hlasem. Se mi to líbilo. Pán hezky čte srozumitelně a přednes má hezky. Moc se mi to líbilo. Co pak to máš, nevinko? Zeptal jsem se. Je to malý pejsek, skoro zašeptal. A je jenom můj.